V Brožíkově síni na Staroměstské radnici proběhlo slavnostní ocenění zaměstnanců Městské policie Praha za nepřetržitý pracovní poměr za 10, 15 a 20 let pro hlavní město Prahu. Z rukou primátora převzal též ocenění za záchranu lidského života dr. Martin Herzán. Pamětní listy společně se stužkami předal oceňovaným strážníkům pražský primátor dr. Tomáš Hudeček a ředitel Městské policie hlavního města Prahy inženýr Eduard Schuster.